Tak tedy, co mi psali v e-mailech? Wildcard, blablabla, team objective, dojet 15. dobře. Já jsem Mirko Čečiny. A s kým budu závodit? To jsem porazil, myslím, že jo. Bagnaja. Doufám, že to říkám správně. Jdeme na to. 20 pH, kvalifikace, physics standard, jo. Zůstává to stejné. Jsem měl obavu, abych to nemusel nastavovat. Neustále dokola a dokola. Co, Dani Pedro? Dani Pedro za... Každý je k poražení. Hello, we're joining you live Hello. From Mugello. Only Hello, a few sir. Minutes to go before we see the first bikes take to the track for the start of the qualifying. 29 stupňů. The latest reports we've received indicate clear skies for the duration of the session. Uf. Tak, klasicky to skipneme na těch 20 minut. A jdeme na to. Go. Jo, takhle je autodrive, dobře. No dobrý, vole. OK. Díky, Yoshi. Bo hezký teda, no. To je skoro moje na jeden z funny momentů toto. To byl funny moment, jako maximálně. Bo hezký. Prý, aha, takhle se dělá autodrive, what the fuck? No, když to odkliknu rychleji, než ve zkušenosti vyjedu z těch boxů, tak mám autodrive, dobře. A zatáčka je ale doprava, takže bych si měl najet sem. To bylo hezký teda. Já ten okruh si mám pocit pamatuju. Ze svých takzvaně mladých motoristických let. To se mi moc nepovedlo. Ale to bylo geniální, jak mě sejmul prostě. Úplně jakože co, nováček na divokou kartu, sejměte ho bez problému. Tady, jestli se takhle chovají k nováčkům nebo k jezdcům na divokou kartu i ve zkušenosti, tak tyjo. Co je teda dost lituju. Ježiš, to bylo geniální. Motorky mají dobrý brzdy, čo oni tak rychle brzdí. Hoši, pamatujete si mě? Jste mě sejmuli předtím. Teď sejmu já vás. To vás aspoň předjedu. Taková vracečka, člověče. Nazar Ferrari. Tady to bylo. Já si to moc dobře pamatuju. Nějak. No, dejme tomu. A tady je dlouhá rovinka, úplně brutálně dlouhá rovinka. Jeli do boxu. Jo, jeli. Podle toho, jak zpomalili na té mapce, tak to vypadá, že jeli do boxu. 17, to je super. Ale to vlastně je geniální. Boom. Bez jakýhokoliv pardonu, z těch prásk. To je normálně funny moment toto. Pro sestřích, úplně jasný. Kuš.
jsem radši přibrzdil dřív. Jaké české vlajky, jenom americká tam je. Ježišmarja. Tam někdo kempuje. Spousta aut. To nevyšlo úplně, měl jsem víc brzy, no. Tady se mi líbí ta poslední a první zatáčka víc než v Jerezu. Ale první zdá se nebo. Hej! Šest vteřin. Musím trochu jít zabrat. Když je pravda, že tady to bylo způsobený taky tím, že jo, že jsem tam takhle. No, přesně takhle. Dvě vteřiny. Přes dvě vteřiny. No, tam někdo fandil. Ej! Já nevím, jestli přes ten motor to bylo slyšet. Když já jsem ho stlumil, na půlku. Všechno ostatně na max, jenom motor je na půlku. To je přece jenom ono těch XY minut neustále poslouchá. To je trošku rozblbnutí, no. Tak hlavně nedodrbat tuhle zatáčku. No, tak to jsem dodrbal. Moc brzy, moc prudce jsem brzdil. Vyšlo. Ale stejně 6 vteřin, ztrácím ty brdo. To je docela dost. Někde to prostě musím nahnat. Jako sice jsem 17. Ale i tak. To mě vynáší docela dost. A jdem. Jaký data? Boxu. 6,6 vteřiny. Brzdil jsem moc pozdě. Teď jsem brzdil moc pozdě. To se přiznám. Už 3 vteřiny ztrácím. Oh. Tam asi ztrácím nejvíc na tom začátku. No. Nehledě na to, že furt jezdím přes ty obrubníky. Ale to jsem zabral moc. Hej, 5 vteřin. Relativně. Tak ne. Víc brzdit do té druhé. Ach jo.
No, to by šlo takhle. Takhle to projet, to by šlo. Španělská vlajka, italská. 8,6. No tak teď hlavně nedodržovat tu první zatáčku. Pokusím se. Ach jo, úplně stejně, ty vole. Já to pozdě pokládám. To je ta chyba. Potom se divím, ty vole. Někdo za mnou jede, mimochodem. Dobře, tak ztrácím 2,9 vteřin, jo? Tak zkusme na tom zůstat, na tom čase 2,9. Určitě si polepším. No. 4,9, what the fuck. Tak teď jsem to zadrbal úplně. Jedem. 7,2. Mě docela i překvapuje, že je někdo horší než já. Sakra, jak to je, jsem to minule tak krásně projel, teď jsem to projížděl zhruba stejně a takhle mě to vyneslo. No máme to ještě na to ještě 9 minut, no tak uvidíme. Musím se jí 9. A já si myslím, že dokud budu takhle drbat tu první zatáčku, tak se jako moc nezlepším, no. No, to už bylo lepší. Sice ne úplně dokonalý, ale lepší. Jedna celá dva. To by šlo. Lepší než těch 2,9. Nějaký zlepšení tam je. Byla super projet ta zatáčka. A přesto 2,9. Tady je to špatný. Na druhou stranu jsem získal 2 vteřiny proti minule. Jako minulýmu kolu. No nevím, ale možná byl lepší. Kuš. Tady je to dodrbáno. Teď ani nevím, kolik jsem měl z hlediska ztráty. V tom mezičase. No tak to je úplně naschledanou. U závěru jsem to dojebal. Italská, mezi nima americká vlajka. Šest a půl. Ještě to není ono. Už je to lepší, ale není to ono. Hmm.
A tady se to nepovedlo vůbec. Takže bude tak 2 vteřiny možná. 1,7. Jsme pozitivům, že už s tou motorkou neděláme ký psí kusy. No a tady se to dá projet naplno. Se náskok držím. Plus minus. OK, to se fakt nepovedlo. Pojď. No. 5,5 vteřiny. No a teď ještě ten výjezd byl slabý. A ještě tak 2 kola bych mohl mít. Tak teď pojď první zatáčku. No, to bylo, bych řekl, líp než minule. Dobrý, no. Tak nic, no. Ale jo, 0,9. Přesto jak jsem to dodrbal. Jsem brzdil moc brzo. Tady se to dá projet naplno. Celé 3 hned. Takhle za mnou někdo jede. To nemám rád. Ty bez nervózňovat, ten jeho motor. Jestli mě asi přejede nebo něco takovýho, tak... Tak nevím. No, pojď, jeď do boxu. Ne! Tak, dobře, předjet mě, ale prostě hodně se mi vzdaluj. 5,6. Mám poslední, mám stínu 2 kola ještě. Jsem brzy moc moc málo. Já musím dávat novou splínu. No, až tam na to zaváhání,
Zatím celkem jde. No. Teď tady toto. No, hoho. Už. Dobrý. 4,2. No, tak jsem asi i tak jsem pomalejší. Pojď. No, celkom jsem se za ním udržel. Nějaké stejné vzdálenosti, tak to vypadá dobře. Pojď aspoň, já nevím, ztrátu 3 vteřin. 4,3. 17. furt, a mám poslední kolo, tak pojďme. Teď do toho dám všechno. Tak jsem ale spadl. Jo, a můžu dojet to poslední kolo, OK. Session over. Mám velkou ztrátu. Jak se náhle, já si myslím, že v závodě mi to půjde líp. Teda doufám. Pokud nebude pršet nebo tak něco. Jo, tady nemusím tolik brzdit, aha. Ok, je čas. Ukažte nám to. Už to jsem přehnal. Tak teď už mě čas nezajímá ani moc. To jsem přehnal. Přesně ta zatačka vynes. To je, jak bych řekl, že se dá jet naplno. To je baráček. Zkusím zajet do boxu. Schválně. Ten čas už nemá cenu řešit. Jo. Trošku svérázně jsem tam zajel, ale to nevadí, si myslím. A za roší, tak teda 17. je nic moc. Session over. That brings an end to the qualifying session and pole has been decided. 2-0-1-8-7-7. Kolik byl? It also gives us a good idea of which riders will be strong in tomorrow's race. Jo, to už byl za mnou. Tak je to dobrý. Jdeme na to, jdeme na závod. We're joining you from the splendid Tusk. Hello, je hezky. To jsem rád. Tak můžeme jít na to, hoši. Dejme na to, hoši. Tartovní rošť. Markéza 6. Rošť. Ne rošť. Já jsem zase v 6. řadě. Ale to krát uprostřed. Tak jedem, doufám, že mě nikdo nesrazí. Nebo že já nesrazím někoho. A že budu mít lepší pozici než minulý závod. Sakra, mě přilíží. Můj soupeř pro tento závod. Sorry. Tak ustál z toho bez problému, tak já myslím, že není potřeba z toho dělat vědu, ne? Ajajaj, já tady docela do nich ťukám. Hele, vynález. Carrasco. Takhle mě štve, já nevidím přes toho řidiče.
To máš za to. Já nevidím na to řidiče, jako nevidím přes to řidiče na to, kde mám přesně brzdit. Nevidím ten brzdný bod, tak říkajíc. Máš za to, Carrasco. Užij si můj prach. Mohl bys laskavě vyjet z toho. No tak teď jsem zase zabrzdil tak přesně jak v tom prvním partu. No přesně většinou jsem se připravil na tu zatáčku úplně stejně, takže to se mnou haprovalo jako svíně. Antonelli. Tak ho půjde. Po pozici dozadu. Moc brzo, brzdím. Ten je 13. Můj soupeř. To vypadá za mnou. Takhle, ten se nějak přibližuje nebezpečně. What the fuck? To je fakt, kdy měl Kers, prostě vum. To je jenom na 5 kol, jo? Teď se na to dívám. Tak je pravda, že on je to delší okruh. Oproti Jerezu, takže... Antonelli, nech toho. Souboj. Jak ve skutečnosti? Sakra. To jsem přehnal. Jsem ztratil. Co pá za mnou? Jo, dobrý. Jahahaha, no ještě nemám vyhráno. Teď se můžu smát. V otázkách nějak dlouho, ale... tady se mi ta točka prostě nedaří projíždět. Teďka v pohodě, jo? Teďka ne. Blbě jsem si najel do té točky. Ale to nevadí. Už jsem mu ujel. I když on mě na té rovince dá úplně suverénně. Jedem. Tady se to dává na plný plyn, tady na to musíš mít srdce, hoši. Penaty, pojď. Penalty, dám tě. A ty mě dáš na rovince, ale. Dobrý, ten by mě nemusel dohnat. Dívejte se, jak mi ujíždí suverénně. Oši, jak trochu pozbuzovat. Ne, hej, nevidím české vlajky. Kde jsou mi odběrat? Jak to, že nepřijeli? Podpořit. To jsem nadrbal. Takže se přiblíží ten zezadu. Sakra. Jedem. Musím se trošku přiblížit. Jak to pás za mnou? Jo, dobrý. Vyšlo. Tady moje předjížděcí místo. Tak pojď, Fenaty. Jako všichni předtím. Ale hlavně nedodrbat tohle. Zase dodrbáno. Už po třetí, dovezli 3 pokusu 3x. Pacha na to. Dobrý, už jsem mu ujel trošku.
Tak kdo je devátej? No abych já byl 60. po té letočce, ale... Dobrý, uf. Jedna, ti esíčko. Oba zkratka trošku, 3 vteřiny to dám. Kolo ještě poslední. No, jo. Rins Parchant povede. Marquez pátej. Vinales. Ale to bude Vinales ten jiný určitě. Proto tam uváděli i jeho křesní iniciál. Iniciálu křesního jména. 3 vteřiny furt. Jo, tak počkat. Už to ty kolo, jo, tak já mám ještě 2 kola na to. Dobře. Já myslím, že už se pojede poslední, já jsem měl pocit, že tam byla 5. Vlastně ne, když jsem říkal ze 3 pokusů 3x dodrbáno, jasně. Tak moje chyba, můj fail. Ale ne. Jsem zbytečně málo brzdil. Pak jsem to musel korigovat. Takže mé předjížděcí místo tentokrát zůstane nevyužito. No hezký teda. Tak aspoň pojedu tohle dobře, pojď. Hej, na po 4. Během závodu, hurá. To bylo hezky projetý toto, člověče. To se mi fakt povedlo normálně. To se tam vypadá i na docela solidní čas. Možná. Dobrý. Zhruba plus minus. Výjezd nic moc, ale na to už se historie ptát nebude. Měsíčko. 3,3. Ztrácím. Musím ho dohnat. Vinales. Nejrychlejší čas 2,3, 3,9,5. Dobrý, já jsem 10. suveréně. Nevypadá, že by se přibližovali. Takže poslední kolo. 3 vteřiny, stál jsem o 3 desetiny. Tak pome do toho. Dobře. Špatně. Neutrálně. Ale jo, přiblížil jsem mu. Dívejte se. Ale moje přiblížící místo zůstane opět nevyužito. Škoda. No, opět jsem ho dodrbal v celku. Tak aspoň tohle projeď znovu, dobře. No, dejme tomu. Já se blížím. Pojď, já chci být aspoň v té 9. No, už tam skoro jsou. Kdo je 9. vůbec? Jo, nějaký ten borec nabil, že jo? Binder, jo, Binder. Sička, to je na srdce a pojď! Binder, uhni, vole. Neblázni zas. Jsem přehnal trošku. Ale jo, mohl bych to dát. Binder, než teďka mě dáš na top speed. Nádá. Ne, sakrbli. Počkej, no a 10. jsem 10.
Možná jsem to mohl napsat malým písmem, to z a a, no, pro tu zkratku a tak. Aspoň je dobře vidět, kde jsem. A já teda ukážu, nechám ty highlights teďka. Zatím si jdu něco dělat. Půjdu pro pítí. Ať to taky vidíte, že jo. Tam někde vzadu jsem já. Vždycky můj highlight poznáte úplně jednoduše, jak s sebou cuká ten jezdec. Úplně jednoduše to poznáte vždycky. To je jasný poznávací znamení, jak s sebou cuká prostě. Mohli by taky ukázat mě teda jako, já chápu, že budu ukazovat i vepředu, ale tak... Jaký můj předjížděcí manévr, prosím, v mojí točce. Tomu to tam dobře, jo, to jsem já. Jsem chtěl říct, tomu to tam dobře cukalo. To jsem já. A pozor, Sabo. Už. Jo, to je moje točka, to je moje točka. Dívejte se na ten profesionální manévr. Já zase já, se svým cukátkem, jo, to už je ke konci, to už je na konci závodu, tady jsem ho předjel. To bylo těsný, člověče, to bylo hodně těsný. A to bude vítěz hádat. Ej, vyhrál jsem závod. To vypadá, jak kdyby se to kolo zastavilo, člověče. To je vše? Nebo je to možná nějaký skrytý highlight. While the podium finishers make their way to Parc Fermé, let's have a look at the final standings. Já jsem těsně skončil desátý. Ale KTM to docela drtí, no. Já jsem nejrychlejší z FTR Hondy. Ha! Francesca jsem nechal někde tvrdě za sebou. Izák Vinales 17. A nemám zase tak hroznou ztrátu. 17,5 vteřiny plus minus. To jde. I když je pravda, že spousta těch jezdců tam chybí, no. A zhruba něco málo k půlce. A mám! 19,266 fanoušků. Ej! Kéž by mi takhle rostly i odběratelé. Tak co mi řeknou? Jel fakt super. Well done. Jo, že je jisté, že brzo dostanu kontrakt na jako oficiálního jezdce. Hodně štěstí do kariéry. Zase. Jo, jeho tým se zase toho Bagnati... Bagnai...
Bagnaya, já bych řekl Bagnaya, tak Mag Bagnaya, že jeho tým jako mě řešil, se na mě díval jako že OK. Co vypíšu na Twitteru? Great race today, hey. Díky. Dobrá.